Studium na naší vysoké škole nejsou nudné seminárky a přednášky. Zapoj se i ty do kreativních a zábavních projektů. Poznáš ty správný lidi a zažiješ spoustu skvělých akcí. Studuj prezenčně nebo dálkově, sociální a ekonomické studijní obory. Studuj vysokou školu finanční a správně, protože učení to není jenom nuda. www.vsfs.cz